A takže já prohlásím, že se jmenuji Jan Majcher a jsem zdejší zabělický rodák a provozuji knižní nakladatelství Cherm a společně s manželkou Janou Majcherovou jsme toto dnešní setkání způsobili. Jsme rádi, že můžeme prohlásit. Vítáme vás zde při příležitosti odhalení pamětní desky filozofa Ladislava Klímy, umístěné na jižní zdi Záběhlického domu číslo 968, který se nachází při schodišti z Plácku do lesoparku Belvedere. Naskýtá se otázka, proč zrovna dnes a proč zrovna tady? Odpověď je jednoduchá. V listopadu 1904, tedy před 106 lety, se sem 26-letý Ladislav Klíma po napsání Světa jako vědomí a nic na 2 roky přestěhoval ze Smíchova z Plzeňské ulice 40, kde dílo dopsal. A významné je, že právě v Záběhlicích byl objeven Emanuelem Chalupným, který, jak doloženo, jeho knihu zahledl u Otokara Březiny a jenž Ladislava Klímu pak zde navštěvoval. My však, na rozdíl od Chalupného, kde filozof přesně bydlel, bohužel nevíme. Zkoumali jsme archivní materiály té doby a narazili na takzvané policejní přihlášky dokumentující Klímův pobyt před a po jeho záběhlickém období, ale právě zdejší záznamy jsou zdá se ztraceny. Každopádně Záběhlice té doby byly samostatnou obcí o 730 obyvatelích, která se pak o 20 let později za dramatických okolností, to je v roce 1924, připojila ke Zbraslavi a stala se takzvanou Zbraslaví 2. Ztráta samostatnosti pravděpodobně přispěla k zmizení části místních dokumentů a tak dohledat Klímův pobyt zůstává zajímavou výzvou pro budoucí literární vědce. Ještě chci připomenout, že odhalení desky předcházela úspěšná výstava nazvaná Filozofa Klímy nalézání v Záběhlicích pošta z Zbraslav. Proběhla v dubnu 2010 v síni městského domu na Zbraslavi. Než desku odhalíme, myslím, že se sluší poděkovat všem, kteří nám s touto věcí nějak pomohli a případně nám drželi palce. Tedy děkujeme. A děkujeme pěkně, zejména těmto přátelům, příznivcům Ladislava Klímy, malým, leč podstatným dárcům. Já přečtu abecedně. Doktorce Juditě Hrdé ze Záběhlic, prozaiku Václavu Kahudovi, Iloně Koubičkové, tamhle stojí, André Kutnarové, Zdeňku a Jitce Kvítkovým z Vídně, malíři Josefu Mrvovi, Janě a Vítu Ondráčkovým z Kunštátu, spisovateli Petru Pazderovi Pejnovi, Regule Pragenzis, Kamilu Salovovi ze Zbraslavy, básníku Miroslavu Salovovi ze Zbraslavy, básníku doktoru Josefu Strakovi, doktoru Tomáši Uzlovi a redaktoru Rádia 1 Petru Vrbovi. Děkujeme pěkně městské části Zbraslav za finanční dar. A děkujeme pěkně rodině Seifertových, bohužel zde nejsou, za poskytnutí místa na jejich kamenné zdi. A děkujeme též pěkně kovoritecké firmě Intersign z Libuše, která desku vyrobila i připevnila. Věříme, že umístění desky přispěje k oživení zbraslavských Záběhlic, tedy tohoto místa. A těšíme se, že se Plácek teď třeba stane cílem filozofů, klímofilů, vědců či literárních turistů, kterým legendární ludibrionista podobně jako nám vrostl do srdce. Radujme se, vždyť v této chvíli dopisujeme dnešní Zbraslav na mapu českého kulturního povědomí jako místo spojené se vstupem mladého Ladislava Klímy do oblasti psaného slova. To je tak asi vše a já bych teda přistoupil k tomu odhalení. Janíčko, po. Raz, dva, tři. Drží se tam. To je opravdu všechno. Děkujem, že jste přišli. A
to je ta deska. Když nedokázali udělat v téhle jemnosti, no, takže museli oslovit nějakou francouzskou firmu, koupit nový software. No, a pak se jim to povedlo a měli z toho sami radost. Říkali, že nic takového nedělali zatím. A přitom ta firma docela nechtěli od toho ústa, říkali, ne, to musíme dokázat, to uděláme. No, takže a my jsme jim dávali termín asi měsíc a půl. My říkali, že 14 dní to máme, no ale se to, že to bylo úplně, jsme mysleli, že to stihneme do 14. ale pak jsme říkali, nakonec to je jedno, listopad bude. Už je odhalené. Pozdě, ale přece. No. Bylo to strhávání takový. Bylo. To já miluju. Ježiš. Tak si to můžeme vytáhnout. Chybí mu kus hlavy, to ty myšlenky jsou už prostě... To je záměr výtvarný. To jsem pochopil, no, prostě ty myšlenky na mě nedošly ještě teda, jako, no, ale někde tady musí být, že? Tak pojďte, pojďte. Počkejme. Tak to tam dejte možná nějak za to víno, jestli by to nešlo. Jo. Je to nešlo, no, to je paráda. No. Skvělý. Tak vlastně to je dokonalý. Teď se ještě otočte. No to je ono. Nádherný místo, takový jako, že musí člověk ho hledat, že takový tušený druh. A já doufám, a že protože jsme tady byli, když Tarska tady nebyla a teďka tady je, a že se tím tady trošku posvětí to, ten prostor jako celý, je, jako že tady to bylo spíš takový jako zapadlý, hezký místo u schodiště, no. A teďka vlastně někdo půjde kolem a uvidí, co si. Je. Můžu zkusit.